Slávě, Vojtěch Steklaš, inspektor. Ahoj, tak to jsme my. Čenda, Aleš Mirek a já Boří. Naše parta kluků z pražských Holešovic. Tam zažíváme naše veselá dobrodružství a příběhy, které by se daly označit také jako lapálie neboli trable či nepříjemnosti. Toto je naše třída a dnes vám společně představíme lapálie o tom, jak měl přijít do školy pan inspektor. Inspektoři se jmenují různě, většinou anglicky, jako například French nebo Trent a podobně, neboť vystupují v detektivkách. Jestliže se ale inspektor jmenuje Emanuel Pokorný, pak je jasné, že s detektivkama nemá nic společného. Neboť Emanuel Pokorný je školní inspektor a jestliže se před detektivníma inspektorama třesou všichni zločinci, tak před školním inspektorem Pokorným se třese nejen paní učitelka, ale i sám pan ředitel. Do vaší třídy se přijde podívat určitě, drahá kolegyně. Minulý rok jste měla nejlepší průměr známek na celé škole. Ano. Musíte si dát pozor, řádně žáky připravte a vyvolávejte jen ty nejlepší. Bohouška například. Však víte, budu vám držet palce. A třídu byste měla slavnostně vyzdobit, nějaké květiny, veselé nástěnky. Však víte, drahá kolegyně. Ano. Koptala paní učitelka a byla na ní vidět, že by radši ležela na kaktusech, než vítala pana inspektora. Tak pěkně se posaďte, buďte sticha a poslouchejte, co vám teď řeknu. A paní učitelka nám řekla, že dostaneme návštěvu, že to bude neobyčejně krutý inspektor Emanuel Pokorný a že ač ona nenávidí lži, podvody a úskoky, je v zájmu celé naší třídy, abychom následující hodinu odložili diktát a zkoušení a věnovali se přípravě na inspektorskou návštěvu. Byli jsme rádi a usmívali se. Paní učitelka podotkla, že k veselí není žádného důvodu. Bohužku, v prvé řadě spolehám na tebe a mám dobrý nápad. Až přijde pan inspektor a já tě budu jako zkoušet. Pamatuj si, že se nesmíš hlásit. To bude takový trik. A vy ostatní si to pamatujte taky. Kdo nebude vědět odpověď na otázku, kterou položím, okamžitě se začne hlásit, abych měla přehled. Nebojte se, vyvolám jen toho, kdo se hlásit nebude. Zdálo se nám to neobyčejné, zábavné a začali jsme se těšit. Prvně v životě se může člověk ve škole přihlásit a přitom být klidný, že ho nikdo nevyvolal. Pana inspektora pozdravíme zcela obyčejně, jak bývá zvykem u slušně vychovaných lidí. Dobrý den, a až se s vámi rozloučí, tak znovu vstanete a řeknete nashledanou. Třikrát jsme si to na vás zkusili. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Vstaneme. A pak paní Miška ještě řekla, že bude potřebovat zalít květiny, aby byly svíží naše jako naše vědomosti. Jelikož jsme v naší třídě měli jen jednu malou konvičku a to by zalévání květin trvalo určitě až do večera, vzali jsme si každý půllitrovou lahev. A vesele jsme kropili naši květinovou plantáž, vybudovanou na počest inspektorské návštěvy. Kropili jsme nejen veselé, ale taky vydatně, takže to pocítil na hlavě pan školník, ale ten byl zrovna na dvoře a vynášel smyčky. Přihná se do třídy jako uragán a ani nezaklepá. Který uličník mi pocákal hlavu. Okamžitě dokončil to pošetřete a vyníka přísně potrestejte. Jak rozčelený školník mával rukama, kde se vzal, tak se vzal další květináč. A ten už nenarazil na zeď, nýbrž na okno a to okno se nerozbilo. Nýbrž tím oknem prolétl, takže paní učitelka vzdychla. To nám ještě scházelo. Jimla Ludo. Načež paní učitelka vysvětlila, kdože nás to zítra navštíví a školník ještě jednou řekl. Jimla Ludo. Načež zkroušeně slíbil, že hned ráno přijde sklenář a dá věci do pořádku. No nic, střepy znamenají štěstí a proto taky doufám, že ta zítřejší návštěva dobře dopadne. Někdo zaklepal na dveře a všichni jsme strnuli. Úplně nejdřív sedla paní učitelka. Inspektor! Vypálili jsme oči a paní učitelka hlasem, o kterém si myslela, že je hrozně tichý, zvolala. Tak nezapomeňte, až začnu zkoušet, hlásí se ti, co nic nevědí. A klikat cvakla a dveře se otevřely. A když klikat cvakla a dveře se otevřely, všichni jsme naráz ukázněně povstali, jelikož jsme si zatraceně přáli, aby z nás paní učitelka měla radost a úplně nahlas jsme všichni řekli. Dobrý den, pane inspektore. Dobrý, co to má jako bejt? Prosím, vy jste šprýmař, pane inspektore. To se vám povedlo. Dobročic, no ovšem, s vámi
si děti si užijí veselou hodinu. Však se podívejte na naše rozpustivé nástěnky. Já mám smysl pro humor. Dobrčic, no ovšem. A i já nejsem šprýmař. A taky je mi jedno, jestli si se mnou děti užijou veselou hodinu nebo ne. Já udělám svou práci a jdu do prčice. No ovšem, pane inspektore, uděláte svou práci a jdete. Dobrčic, no ovšem, to je legrace. A nejsem žádný inspektor. Já jsem sklenář a ráno mi telefonoval pan školník, že tu máte rozbitý okno. Aha, dobrčic, no ovšem, vy jste sklenář. A paní učitelka se začervenala, nebo ti zřejmě došlo, že by v tom případě neměla pořád říkat do prčic. Aby jsme se začali hrozně smát. Tak se uklidněte, děti, ať pan sklenář může pracovat. To okno je tamhle. Do prčic, tak jdeme na to. A my jsme se začali zase smát a paní učitelka se rozlobila a praštila ukázku stupínek. My víme, že to dělá, když se rozlobí, ale nevěděl to pan sklenář, protože se lekl a málem to sklo, co nesl v ruce, upustil. Paní učitelka pravila, tak ať nemluví zprostě, jelikož to na děti jako na nás působí záporně. Neboť se smějeme jako povinutí, až nemáme žádný důvod. Do prčic a kdo to mluví zprostě? Rozhodl se docela vážně pan sklenář a my jsme se začali strašně smát a někdo otevřel dveře. Tady je nějak veselo. Jsem Emanuel Pokorný, školní inspektor, aby bylo jasno. Ano. Řekla paní učitelka a začala na nás ze zády skutečného inspektora divoce mrkat, což nám připadalo dost legrační, a jelikož dneska byla od rána samá legrace, začali jsme se zase smát. No, paní učitelko, nezdá se vám to příliš? Co prosím? Že se žáci tak pořád veselé baví? Do prčic, ovšem, buďte sticha. Do prčic, paní učitelko, já vám přece říkal, abyste mi tohleto nedělala. Koukejte, sklo je rozbitý, aha. Tohle je strašná třída, přímo příšerná. Opakujte to, paní učitelko, laskavě po mně. Mám příšernou třídu a velice jsem rozněvala školního inspektora Emanuele Pokorného. No tak buďte tak laskavá. Co je to tu za řev? Zatraceně přece dobře víte, že každou chvíli může přijít inspektor. Pardon, pane inspektore, vy už jste přišel. Ano, přišel, viděl a rozněval se. A já rozbil skoro. A do prčic jsem zatraceně zvědavej, kdo to zaplatí, aha. Začali jsme se smát. Už se to fakticky nedalo vydržet. Ticho, buďte všichni sticha a nechte mě mluvit. Tak bude už konečně ticho nebo ne? Byla to děsná legrace, jak všichni křičeli, ale špatně to dopadlo. Dneska budeme všichni po škole, což využijeme k úklidu kytek a veselých nástěnek, který si pan inspektor bohužel nevšiml.